Ahoj Martine. Ahoj. My tě uvidíme 23. listopadu na TCB Fight Night 5. Co se změnilo od té doby, co jsme se neviděli? Stal jsem se mistrem Evropy v kickboxu. Tak dodatečně gratuluji. A ty budeš zápasit v čem? V Muay thai. A trénuješ kde a pod vedením koho stále? Mariérka se v TCB Gym. A zintenzivnil jsi nějak trénink nebo trénuješ kolikrát týdně? Třikrát. A teď čtyřikrát kvůli zápasu. A proč by se diváci měli přijít podívat na tvůj zápas? Protože bude zajímavý a pojedou se bombe. Tak my se budeme těšit 23. listopadu a přijďte se podívat.